Tak já zkusím nabídnout teďka jiný pohled. Představme si, že celý tenhle ten pokles, ke kterému došlo, vlastně byl jako černá labuť. To znamená, že jo, černá labuť je finanční termín, jenom to řeknu rychle, že prostě něco úplně neočeká, nepravděpodobně a takhle. Co když teda je správná v úvozovkách ta cena, která jako byla teda předtím, že jo, v podstatě doopravdy tam třeba byly černá labuť politický, byly tohle. A co když teda ta cena, která se držela doopravdy více jak 6 měsíců prostě mezi 90 a 110 a ta volatilita tam byla strašně nízká, leden až červenec minimálně prostě toho roku, která tady je, tak jako já třeba bych zase vůbec nebyl překvapený, kdyby ta ropa se postupně vrátila tam, kde byla, i kdyby byla 80, 90, to vůbec nebudu překvapený, jo, takže jenom říkám jako jiný úhel pohledu a jenom řeknu jediný argument. Před týdnem bych ještě tohleto vůbec neřekl, ale jenom to řeknu teďka proto, protože za těch posledních 10 dní vlastně ta ropa šla z 50 na 60. Můžete říct, tak to je minimální, že ono to je 20%, že? Protože 5 dolarů je 10, že? 20%, tak to je obrovský nárůst, ale vlastně vůbec to nebereme jako obrovský nárůst, že předtím byl obrovský pokles. Takže jenom tím dokumentuju prostě tu obrovskou volatilitu, která tam je.